OK, teď je rodí vítá se nové Lachty a dneska se společně podíváme na to, jak získat poslední milion, který vlastně rozstáři rozdávají. Jako se nám už velice nebezpečně blíží vydání GTA 5 Expanded and Exchanged Version, což znamená prostě vylepšená upgradeovaná verze GTA 5 na PlayStation 5 a Xbox Series X. Konkrétně ho teda má být 15.3.2022, což znamená za 14 dní. A pro hráči, kteří hrajou na počítači a nemají ani jednu z těchto dvou konzolí, tak je tady taková dobrá lomeno špatná zpráva. Protože ano, tahle vylepšená upgradeovaná verze výjde na počítač, ale bohužel až za tři měsíce od vydání na tyhle dvě konzole. Ještě takový rychlý info, dostáři to už dvakrát odložili to datum vydání, takže já doufám a fakt se modlím v to, že tohle už je poslední datum a oficiální, protože původně to mělo být v polovině roku 2021 a jak vidíte, tak jsme tady o asi 8 měsíců dál a ono to pořád nevyšlo. Držím pěstí Rockstarům, ať to dopadne v Slíp než launch GTA trilogie Remaster, protože to dopadlo fakt otřesně. První týden to mělo v průměru asi 25% zesta, takže fakt jako hodně podprůměrná hra. Každopádně to ale dělali i jiný vajáři, takže já budu doufat, že fakt rockstáři nepůjdou dolů s tím jejich výkonem, protože zatím všechny věci byly velice nice, co dělali oni. A my musíme doufat v to, že to nebudou všichni jenom vymilkovat, ale fakt to, že jako bude dobrý, jo. Já se tady hlavně budu snažit se na nějakou PlayStation 5, aby se vám to mohl natočit a ukázat všechny novinky, protože jak jsem jednou říkal, tak na počítači to první tři měsíce nebude, tím pádem musím se jednu si konzolí a úplně se nepovažuji za fanouška Xboxu, takže chápete, proč PlayStation. No každopádně, my jsme se dostali k tomu poslednímu milionu zda který Rochstáři teď rozdávají. Tahle akce platila mnohem líp, než měla platit, jelikož původní vydání GTA 5 Expanded Exchange Version bylo naplánovaný na polovinu roku 2021, což samozřejmě my víme, že to není pravda, tak se tady ty miliony zdarma rockstarům trošku prodražily. Jako ono na jednu stranu to je špatný, že to Rockstary takhle pořád odkládají to vydání, ale na druhou stranu pro hráče na PlayStation 4 to je velice dobrá zpráva. Pro každý měsíc takhle má jen tak jako milion do kapsy, viď? No a tomu už teda snad bude konec a rockstáři teď vydají a teď máte posledních asi nějakých 48 hodin, Jakož to je od posledního dne únoru, tak od toho posledního dne to je 72 hodin, kdy vy máte ještě šanci vlastně claimnout si ten milion. Normálně to claimnete, pokud hrajete na PlayStation 4, tak na PlayStation Store hned textor otevřete, jak by to na vás mělo vybafnout, Jo, že prostě claim your free 1 milion a vy pouze kliknete na claim. Jo, už se prostě vyplatí hrát na tom PlayStationu. No nic, pokud byste chtěli nějaké podrobnosti, co se týče právě té tý vylepšené verze GTA 5, určitě napište do komentářů, že třeba chci víc, já budu vědět, že vás to zajímá a samozřejmě je to fakt kousek odbrání, takže já jsem na to úplně redy a natěšený, co všechno novýho tam roztáři ukážou. Děkuji, že se koukali, pokud se vám byli líbilo, zapojte na like, po případě odběr se rančkem, pokud ještě nemáte a chcete vědět ty nejlepší novinky z GTA Online. Já vám strašně moc děkuji, že se koukali a sám byl Lachty a do všeho Čau, čau.